Ahojte, u dalšího videa. Vítám vás zpět na svém YouTube kanále, jmenuji se Barča. V dnešním videu se podíváme na novinky Catris, které jsem si pořídila, a abyste třeba věděli, jak se s nimi pracuje, jak vypadají a tak dál. Ještě než přijdeme k samotnému líčení, tak jsem vás chtěla poprosit, kdo mě sledujete, kdo sledujete má videa, líbí se vám moje tvorba, tak budu vděčná za odběr mého kanálu, protože já ve statistikách vidím, že se na mě dívá a sleduje mě 80% lidí, co mě neodebírají. Takže moc budu ráda, když dáte tady dole pod videem červené tlačítko odebírat a ten zvoneček vedle toho, aby vám žádná další videa neutekla a měli jste vždycky upozornění, že vydám nové video. Taky děkuju všem, kteří můj kanál už odebírají, že sledujete moje videa, i všem sledujícím samozřejmě a všem, co reagují, komentují moje videa. Moc mě to motivuje k tomu natáčet pro vás další videa, o to víc mě to baví, že vidím nějakou reakci. Takže děkuju za všechny odběry, komentáře, lajky a půjdeme se podívat na to dnešní líčení. Takže pokud vás zajímá, jak jsem ho tento look vytvořila, tak se pojďte podívat dál se mnou na video. Jak už jsem říkala v úvodu, podíváme se na novinky Catris, takže já se na to moc těším. Samozřejmě pleť jsem si dřív zhydratovala hydratačním krémem, sérem. Teďka zkouším novinky od Alisa Beauty a mám tam vitamin C booster a takovou liftingové sérum, když bych to řekla. Taky má v sobě C-čko, kolagen, elastin, peptidy a takové samé super látky pro pleť, takže jsem hodně zvědavá na to, jak to budu umět zatočit s mými vrázkami na čele, jak už jste si určitě mohli všimnout někdy. A určitě vám o tom dám echo, natočím nějaké potom video, ať už tady na tu značku nebo na skincare, uvidím, jak to ještě pojmu. No a jdeme na to. Já si teda ještě dám primer na pleť. Ten teda používám, ten nemám zatím od Essence ani Catris. A mám tady od LR. Takže trošičku je potřeba tu pleť zase ještě zhydratovat, než dám make-up. I když tento nový make-up od Catris, True Skin Hydrating Foundation, je s kyselinou hyaluronovou, takže by měl být právě hydratační a jsou na něho jenom samé skvělé ohlasy, takže já se na něho už moc těším, jaký bude. A co jsem tak zkoušela na ruku, tak jeho konzistence vypadá úplně skvěle. Budu používat na zapracování klasických houbičků od Real Techniques a určitě nezapomeňte houbičku vždycky před používáním namočit, protože i já, když jsem to používala za sucha, ještě jsem nějak kdysi houbičku z Avonu, co si pamatuju, a používala jsem ji za sucha. Takže je to dobré vědět. A jdeme na to. Odstín mám tedy 004 Neutral Porcelán, takže jsem si zvolila neutrální barvu, přece jenom jsem to objednávala z internetu, takže uvidíme. Dám si dvě klumpičky na ruku a jdeme na to. Jak už můžu vidět, že tady ta houbička to požírá, teda ten make-up ve velkém, takže možná jsem si to měla nejdřív dát na obličej, pak až na ruku, nevadí. Přidáme. Odstín možná bude trošičku na mě světlý, když to tak vidím. Ale já jsem to brala hlavně i z důvodu toho, že se blíží zima, člověk bude teď už jenom blednout, než by se měl opálit solárium, to já nějak nenavštěvuju skrz čas. Dřív jsem chodívala do solária, ale teď už ne. Navíc teď je zavřeno všude, že jo, takže budem už jenom blednout a blednout. Takže jsem si kvůli tomu vzala světlejší odstín raději a případně vždycky ten světlejší odstín můžete potom doladit korektorem, pudrem, respektive bronzerem a tak, dodat si tu barvu. Nezapomínejte tady na ten okolo toho nosu, pěkně si to tam rozpracovat. Tam často bývá chybka, že tam chybí make-up. No a já si myslím, že posuďte sami, jak to pěkně vyrovnává tón pleti. A ty žilky moje klasické se krásně sjednotila ta pleť.
Já vždycky dělám make-up, vlastně je dobré od středu ven, aby největší vrstva byla ve středu a nejmenší tady, aby nevznikaly nějaké záseky, bych to tak řekla. A všechno tak jako dostracena rozpracováváme. A já si tedy dávám make-up i na oči, protože já mám hodně tmavé oční okolí, hodně tam prosvítají mi žilky, prostě krují pod očima. Takže tak, jinak si myslím, že vypadá make-up skvěle. Na pleti je moc příjemný, dobře se s ním pracuje, takže super. No a doladíme to korektorem ze stejné série, taky True Skin. Je to tedy i voděodolný, s lehký kyselinou hyaluronovou, 18-hodinový a má 002 Neutral Ivory. Takže uvidíme. A jaká bude barva, jak jsem to trefila, co se týče objednání. Takže já si dám samozřejmě pod ty oči. Má skvělý aplikátor, připomíná mi to aplikátor jako u matné tekuté rtěnky nebo u tekutých rtěnek. Já si tedy tady pod těma očima to raději dělám prstem. Takhle dostracená. Ono zaprvé tam zůstane víc produktů, protože ta houbička vám to nasaje. A prostě si to tak nějak umím líp tím prstem zapracovat, protože to prostě cítím v ruce. A zbytek zapracuju houbičkou. No, odstín mohl být asi světlejší, jak to tak vidím. Mám taky neutrál. Je tam vlastně vždycky označení, to se mi líbí, právě že tady u těch make-upů i korektorů máte označení N jako neutrál, pak tam je dvojité V jako warm, jakože teplé odstíny make-upů, a pak je tam studený odstín make-upů, C jako cold. Takže zatím se mi to moc líbí, všechno je příjemné, a co se týče vůně, tak skoro vůbec žádná vůně tam není úplně lehká, což právě beru jakože plus, protože když jsou tam nějaké velké parfumace v těch produktech, tak si myslím právě, že to je naopak na škodu. Zaprvé tam musí chemicky přidávat a zbytečně přidává se vlastně na chemičnosti těch produktů a potom můžou vzniknout třeba nějaké alergie. Takže za mě jsem ráda, že to v podstatě nevoní, ty produkty. Tak, teď už si to zapudruju. Na to teda nemám úplnou novinku, mám tady už, který jste u mě mohli vidět na kanále, tady ten Catrice Setting Powder 5-in-1. Takže tím si to zapudruju, kdo jste ještě neviděl na tady ten pudr nějakou referenci nebo recenzi, tak jsem zmiňovala v posledním videu, kde jsem o něm mluvila, že jakoby udělá funkci, zafixuje, je fajn, že je bílý, to znamená, že se přizpůsobí každému tónu pokožky, nemusíte řešit barevnost, ale přijde mi, že tam strašně málo toho produktu se nabere na ten štětec, je to takové prostě, není to jak třeba ten cípký pudr, ale je fajn na takové ty rychlovky, na cesty, je tam zrcátko, takže bude jako asi dobře zmatňovat, navíc je tam SPF 10, kde určitě tu funkci má. Jdeme na bronzer, tady ten taky Catrice Sun Glow Matte Bronzing Powder. Ten je úplně super, tento bronzer, ten můžu jenom doporučit. Já ho používám a v podstatě zároveň i jako tvářinku. Tady tím štětcem od Real Techniques 400. To je přímo na tvářinku, ale já takhle, když jako spěchám, a nebo prostě takhle já, jak mám ty popraskané žilky, nerada nosím nějakou tunu make-upu a korektoru, takže já prostě tu pleť nechám tak jako nějak přirozenou, nebo snažím se o to. A potom, když si tam dám nějakou tvářenku, prostě dodám mi to na té růžovosti zbytečně, prostě nemusím to prostě na sobě. Takže já jsem radši za bronzer a dodávám si barvu tady tím bronzerem. A mně se to prostě tady tím štětcem, i přesto, že je na tvářenku primárně, tak se mi to s ním dělá dobře, že vůbec nemusíte řešit nějaké, že prostě tento štětec je na to a tento štětec je na to, jak to píšou třeba na obale, vůbec na to nedbejte, používejte takové štětce, jaké vám pasují, prostě na to, co vám pasují, na to, s čím se vám vlastně dobře aplikují, že vůbec není nějaké pravidlo, že prostě štětec je na bronzer, tak ho musíte používat jenom na bronzer.
No a tak si dodáme trošičku barvičky. Tím si tu tvář i vykonturuju lehce. Dodám ji nějaký takzvaný rozměr. Namám si takhle i vždycky z boku nosu na bradu. Takhle si přejedu i tu kost. Co to je za kost? Tady máme lícní kost, že jo? A tady je čelistní. Tady tu čelist vždycky si přejedu. A já to vždycky ještě takhle přejedu štětcem na pudr. Abych to víc propojila, tak nějak trošičku zjemnila. Tak, co se týče obočí, to tady mám, to od Catrice nemám nic, ale plánuju určitě pořídit si takovou tu novou fixu, která je teďka úplně novinkou. Pokud ji někdo máte, určitě mi napište do komentářů, jestli jste s ní spokojení, jestli ty chloupky vykresluje dobře, a nebo jestli se to rozpí, nebo jaká je pigmentace, fakt mě to jako zajímá. A já si prozatím udělám obočí tady tou Brow Ultra Slim od Maybelline, kterou teď používám. To je odstín Soft Brown. Takže já si udělám obočí mimo kameru a hned jsem u vás na zpátek. Tak, takže jsem za váma zpátky. Obočí mám hotové, koho by zajímalo, jak si dělám obočí. V podstatě stále stejně, až to updateuju, tak udělám nové video, ale zatím je to pořád na stejno. A tak vám dám tady nahoru link, můžete se podívat, jak si já kreslím obočí. Mluvím tam i o tom, jak si vlastně udržet nebo vytvořit ty správné míry, řeknu, toho obočí, aby vám sedělo na obličeji. Takže určitě mrkněte, pokud vás tohle téma zajímá, ale až dokoukáte tohle video. A přejdeme pomalu, ale jistě na oči. Ale ještě než přejdeme na oči, tak tady mám novinku Narty a to je tedy ten Better Than Fake Lips. A je to taky Catrice Plumping Primer, Lip Primer. A je to vlastně taková pomůcka. Za prvé plumping, jakože má zvětšovat, ale je tady dokonce, což mě zaujalo, protože zvětšovat rty až tak nepotřebuju, ale hodně trpím na takové ty spíš suché, jakoby vrásčité rty, že vlastně je mám takové hodně strukturované, prostě pořád tam ty vrásky jdou vidět, jak kdyby, ty vrásky. A je tady vlastně záruka toho, když budete používat 30 dní, tento řeknu balzám, tak máte plus 50 hydrataci, a objem a firmness asi vypnutí. Takže to mě zaujalo. Bylo to i na doporučení Janky Hermové, kterou sleduju na YouTube. Takže jsem docela zvědavá, už jsem to zkoušela jednou. A dá si ho teďka apliku, ať mi trošičku stihne zavadnout, než dojdem k rtům. Je takový jenom průhledný, takový jemňoučký, jak kdyby lesk, je to, nebo olejček, taky hrozně zvláštní konzistence. Je to taková mentolová, řeknu, příchuť, vůně, nebo spíš příchuť. Trošičku na to na těch pálí, štipka, jako by ten mentol v tom, ale většinou tady ty všechny zvětšující lesky, a to mají ten, jakože mají tam ten efekt toho poštipkávání, no to za chviličku přijde, je to také větrové. A on vlastně zaschne a má nám krásně vyplnit ty vrásky na těch rtech, prostě je tak jako vypnout. Takže uvidíme, nechám to zaschnout a potom aspoň udělám si krásné rty. Tak a přejdeme na oči. Novinku, co se týče stínů, nemám, ale mám tady Essence paletku Love What You Do, která je skvělá, už jsem s ní možná i nějaký tutoriál dělala, ale to vůbec nevadí. Uděláme si to znovu. A mně se moc líbí i skladba těch stínů, že jsou to takové, je to teda spíš paletka s teplými tóny, ale dá se tam vytvořit i něco neutrálnějšího. A já vždycky začínám tady tou barvičkou Good Times, která je zase, jak já vždycky říkám, kilová. Krásně si dotí oční víčko a to já potřebuju, rozzáří a prosvítí. Takže já si to takhle celé, to pohyblivé, nebo v podstatě celé víčko i tady pod tím očím sjednotím tady tím tělovým stínem. Jinak by mě zajímalo, jak se máte, co teďka děláte, jestli chodíte do práce nebo musíte být doma na home office, jak se vám daří. Takže určitě se podělte se mnou do komentáře. Já jsem s malou mojí dcerou Eliškou doma, má 3,5 roku, takže my jsme
doma, pro nás se zas až tak nic zásadního nezměnilo, protože jsme byli doma v podstatě stále, ale už mi to taky leze, přiznám se krkem, že nemůžeme prostě nikam mezi dětí, třeba do nějakého koutku a podobně, prostě no, je to náročné, co si budeme vykládat. Tak, to by byl podklad. A teď si vykreslíme oční oblouk. Tady to My Story, já to dělám, protože taková ta neutrální, prostě přechodová barva. Všechny tyto barvy jsou matné, takže právě ideální na tady ty přechody. Třeba teď si aplikuju stíny tady tím zase Real Techniques štětcem. Je tady napsáno Deluxe Crease Brush a co si tak pamatuju, je to teda 300 a měl to být na korektor. Takže používám ho na stíny, protože se mi s ním dobře pracuje. On je takový tvrdý a dobře se s ním ty stíny rozpracovávají. Právě zrovna třeba tady přechody, kde potřebujeme pracovat i v tom očním oblouku. Jak jste si všimli, tak já nemám moc prostoru mezi okem a obočím. Jak někdo má takové to plátno, což kolikrát fakt jako závidím. Takže pokud to máte podobně, potřebujete otevřít opticky ty víčka nebo oči, tak v podstatě to můžete zkusit podobně jako já. Uvidíte, jestli tam uvidíte změnu. A teďka si vezmu takový malý, v podstatě je to spíš tuškový štětec a ťupnu tady do té tmavě hnědé With a Feeling a stmavím si vnější koutek a ještě to takhle přejedu přímo v tom oblouku. On je takový precizní, takže přímo v tom očním oblouku ještě udělám takové, řeknu Véčko. Nám vlastně tady zavřeli salon, že? Takže já jsem tady teďka sice na studiu, na saloně, ale máme zavřeno. Takže se to jsme stačili otevřít, tak už máme zavřeno. No, ale co se dá dělat? Tak já si vezmu ještě takový větší blendící štětec, všechno to tím takhle spojím do sebe a vytáhnu jakoby maličko ven. To byl takový základ a teď přemýšlím, do čeho šáhnu. Nějakou samozřejmě tu třpitivou tam dáme. A tak nějak přemýšlím na tom, jakou, nebo nad tím. Takže teď si šáhnu tady do toho Soul Georgers stínu a uvidíme, co z toho vymáčknu. A dám to takhle z mějšku toho koutku. Ale asi to něco tvoří. Ono často tady ty metalické, řeknu, stíny, třpitivé stíny jdou špatně vidět. Nebo špatně se tím štětcem přenáší, tak spíš bych to nazvala. A je lepší na to používat prst. Ale tohle vypadá, že by mohlo něco dělat. Ale přece jenom. Teď šáhnu do Fun Hair. Taková oranžovo, broskvovo, třpitivá barva a dám si ji takhle na zbytek pohyblivého očního víčka. Mně se třeba líbí na denní nošení takovéto odstíny. Dokáží víčko krásně prosvítit, rozzářit, vypadáte takový fresh. Takže se těchto odstínů nebojte. To stejně udělám na druhém víčku. A ještě si dám teď do vnitřního koutku tady tu barvičku Shine On. Ta je úplně skvělá, prostě tu mám, vidíte, že možná v ní největší díra, nebo džůlek. A ta vypadá nádherně, ať už na celém očním víčku, ale tak i tady do těch koutků vnitřních. Ona krásně dokáže rozzářit, prozářit oční víčko, nebo pohled. Takže to si takhle aplikuju. Ještě na ten vnitřní koutek. A to stejné druhé oko. Protože zapadlé oční víčka, tmavé oční okolí, prostě pokud na to trpíte, tak jak já, nebo zapadlé oční víčka asi neexistují, nebo to je takový krkolomný pojem,
tak je potřeba pořád zesvětlovat, prozařovat a zvýraznit oční oblouk. Tak, takže takhle to protáhnu i na to spodní oční víčko. Trošičku to tady ještě takhle začistím štětcem. No a ještě pokračujeme spodní víčko tou feeling, tou tmavou. Protáhnu z vnějšího koutku, aby se nám to pěkně propojilo. A ještě i stmavím zase ten vnější koutek i z hora. Ještě trošičku tam takhle naťupám tu tmavou hnědou, aby nám to trošičku dodalo ještě definici toho oka. A ještě to rozpracuju všechno blendícím štětcem. Tak, dneska konečně, protože vždycky, snad v každém videu na to zapomenu, uděláme řasy, mám tady kleštičky na řasy, kdo nepoužíváte kleštičky na řasy, je to skvělý pomocník, hlavně pro ty z vás, které máte rovné nebo takové ty skosené svoje řasy a řešíte třeba kolikrát řasenku, která by vám to měla jakože zvednout a pomoci vám zvýraznit ty řasy, ale pokud ty řasy máte rovné, nechodíte na nějaký lashlifting nebo něco podobného, tak určitě zkuste kleštičky na řasy, které vám to oko, nebo respektive ty řasy zahnou a to oko se vám krásně otevře. Takže na to určitě nezapomínejte, to jsem tady chtěla zmínit. Chvíličku to takhle, ne nějak silou, ale prostě klasicky dáte řasy do těch kleštiček a takhle jenom trošičku pomačkáte, chvíličku podržíte a je to hotové. Já teda to až tak nepotřebuju, moje řasy jsou tak nějak normálně zakroucené, jakože v pohodě, ale chtěla jsem vám to aspoň ukázat v akci, takže fakt si to zkuste pořídit. Co se týče řasenky, mám tady od Essence Bye Bye Panda Eyes, taky velmi už jednu dobu známá řasenka, už to není úplná novinka. Chtěla jsem tento look dělat výhradně s těmito produkty, až na pár výjimek se mi to podaří. A když jsem si tu řasenku koupila úplně poprvé, kdo máte problém s otiskávání řasenek nahoru, vždycky začínejte u spodních řas a pak dělejte až horní. No a kdo má, já když jsem si tu řasenku kupovala úplně, vlastně, nebo zkoušela jsem ji tenkrát poprvé, tak jsem si říkala, pane bože, co to je zase za... Vřana má klasický kartáček, já mám ráda gumové kartáčky, které víc ty řasy pročešou, ale ona trošičku vyschla, právě jsem ji zkoušela pár dní zpátky znovu, protože jsem si říkala, to používat nebudu. A není zase tak špatná a hlavně opravdu slibuje, ona slibuje vlastně, a proto se jmenuje Bye Bye Panda Eyes, ona slibuje to, že při odličování nebudete mít ty černé kruhy od té řasenky, ona se při tom odličování tak jakoby žmolkuje, ale nedělá ty fleky. A to musím říct, že ano, že to splňuje. Efekt splní, nebo řasenka tam je, ale určitě znám lepší řasenky, které vám dodají pořádně objemu, pořádně prostě prodlouží, udělají takový ten trošičku efekt umělých řas, jak bych to nazvala. Ale nevadí, protože dneska tady mám, budu zkoušet tyto řasy od Catrice. Novinka to teda není, ale pro mě to novinka je. A jsou to tady ty oranžové, jmenují se Klasicista. A jsem na ně opravdu zvědavá, takhle vypadají moc pěkně. Uvidíme, jak mi bude sedět velikost. Já si to takhle otevřu. A uvidíme velikostně, protože já mám celkem malé oči a musím si řasy většinou vždycky zkracovat. Takže já si to takhle vždycky doporučuji, když sundáte řasy takhle z obalu, trošičku si s nimi takhle pohýbat, zahýbat, než dáte na oko, aby se vám přizpůsobili očnímu víčku. Nemám teda žádnou oční linku, takže jsem docela zvědavá, jestli to bude vadit nebo nebude. Když si lepíte řasy a nepoužijete žádnou linku pod to, je potřeba ty řasy dát co nejblíž vlastně k vašim řasám.
aby to působilo co nejvíc přirozeně. Takže se o to právě snažím a doufám, že se mi to povede. Takže nalepeno máme. Určitě doporučuju udělat si pod to černou linku nebo černý stín, jakože linku třeba z černého stínu. Nemusí to být vyloženě tekutá linka nebo něco. Protože potom jde vidět právě to, že máte řasy. Já si to ještě jednou přetřu teďka řasenkou. Vždycky je lepší prostě si tam trošičku tu linku dát. Já jsem to s vámi chtěla zkusit. Občas vydám nějaké youtuberky, blogerky, že to dělají bez linky. Tak, takže teď už poslední věc a to jsou rty. Nejsem si úplně jistá, jestli tento odstín se bude hodit k tomu mému líčení, ale vůbec nevadí. Mě jde o to, abyste viděli ty novinky a tak, jak se s nima pracuje, jak jsou pocitově a tak. Barvu odstín si stejně každý vždycky vybere podle sebe. A mám tady to kombo od Essence Soft and Precise Lip Pencil, mají nově. A tady ty semi-shine rtěnky mám číslo 106 Late Night a stejně tak by mělo být Late Night Anno, je tady ta 106, toto kombo. A první samozřejmě konturku, takže já si udělám konturu. Tak jo, tak máme hotovo. Jsem si ještě tak naušnice, aby to trošičku vypadalo. Myslím si, že ta rtěnka v výsledku může být k tomuto luku, že ty oči jsou také neutrální, ale jinak ta barva se mi teda moc líbí, těch rtů, ta rtěnka, takže je to Late Night 106. Právě se mi líbí, že mají kombo i vlastně stejné odstíny, jak je konturka rtěnka, že to takhle můžete zakoupit, prostě za tu cenu je to úplně super. Ale přejdeme teda postupně k produktům, jak jsem je použila. Takže co se týče korektoru, make-upu, musím říct, že se s nimi pracovalo skvěle, krásně umí sjednotit pleť, korektor zakryje kruhy pod očima, takže splňuje to všechno, co má, a nedělá to žádnou masku ten make-up, nezvýrazňuje vrásky, což je za mě úplně to nejlepší, co může být i třeba pro starší pleť a suší pleť. Takže za mě jakoby tahle dvojka úplně skvělá, prostě za tu cenu super. Jenom si dejte určitě pozor, abyste si zvolili správný odstín, jestli jste teplý typ, studený typ nebo neutrální typ. Co se týče tady toho primeru Narty, určitě vám ještě dám vědět s odstupem času, a jestli vidím nějaké změny a podobně. Hlavně tam teda píšou po 30 dnech, takže chci to opravdu vydržet díl s tím zkoušením a s nějakou recenzí. Pak jsem tady zkoušela ty řasy, co mám na sobě, takže můžete vidět, jak vypadají. Tvar těch řas, ten typ těch řas se mi jinak moc líbí. Klidně mi dejte vědět do komentářů, jak se to líbí vám, ale co doporučuji asi a hlavně i pro začátečnice v lepení řas, vždycky si udělejte tu linku, protože pak tam nebude vidět. Co nalepíte trošičku někam křivo a prostě ne úplně k řasám, tak to s tou linkou není tak vidět, prostě je to jednodušší. Já jsem to chtěla zkusit schválně bez linky a jak to bude vypadat, jestli to bude přirozené i bez linky a jak se prostě to bude aplikovat, a myslím si, že to není zas tak nejhorší. No a vlastně poslední jakoby z takových těch novinek, co jsem z Catrice zkoušela, respektive z Essence, tak jsou tady to kombo, to už jsem říkala, krásně se s tím pracuje, konturka je krásně krémová, ale přitom se nerozpí, takže úžasná konzistence, za tu cenu prostě úplně peska. Rtěnka, tady ta semi-shine, mi přijde hrozně příjemná, nevysušuje rty, opravdu, opravdu příjemná rtěnka. Chtěla jsem nějaký červený odstín, protože těch mám málo, tenhle je trošičku takový do, řekla bych, do růžového podtónu, ale mě se teda moc líbí. Je tam nějakých 5-6 odstínů, z kterých si můžete vybrat, zrovna konkrétně tady z té řady. A jsou tam semi-shine a pak jsou tam přímo i matné rtěnky, takže můžete určitě vybírat z odstínů, jsou tam i nude odstíny. Tak jo, takže to by bylo úplně všechno. Já vám děkuju, že jste se dodívali až do konce. Doufám, že jsem vás zase nějak inspirovala, že jste si odpočinuli u tohoto videa, dali jste si se mnou kávu, čaj a udělali jste si třeba obrázek na nějaké tady ty novinky od Catrice. Jestli vás třeba něco zajímá, máte v něčem nějaké otázky, určitě mi pište do komentářů, ať už se to týká dekorativky, péče o pleť, čehokoliv, já vám ráda odpovím.
A v dnešním videu už je to teda opravdu všechno. Mějte se krásně, opatrujte se a v dalším videu si uvidíme. Ahoj!